Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Každý vidí to, co chce. Cituji. Před pár dny se mi naskytl opravdu úžasný pohled na nebe. Bylo to někdy kolem 7 hodiny večer. A uvědomil jsem si, že každý může vidět, co chce. Přečtěte si více a zjistěte, co vám chtěl autor ukázat. Odkaz na článek najdete pod tímhle videem.